Strážníci městské policie Orlová a starostka města Lenka Břiškovská, která je pravidelnou dárkyní, darovali v nemocnici Karviná Ráj krev. Městská policie a město vyslyšeli výzvu o nedostatku krve a doplnili tak potřebné zásoby. V loňském roce nemocnice provedla přibližně 2300 odběrů plazmy a 5859 odběrů krve. Toto číslo je zhruba o 500 až 600 odběrů nižší než v roce 2020. Někteří z řad policistů patří mezi pravidelné dárce, jako například velitel služebny Marian Striček. První odběr, který byl teda úspěšný, byl před téměř 25 lety na vojně v Praze, takže od té doby prostě od toho prvního úspěšného odběru člověk chodí pravidelně, jo, chodí na běžné odběry plazmy, krevní destičky, červené krvinky, záleží, co je potřeba. Bolestivé to není, je to, člověk musí být zvyklý na ten první vpich, jo, potom už ten odběr samotný už je bez problémů. Pokud to dobře počítám, myslím, že dneska je asi nějaký 254. odběr. Byli zde i strážníci, kteří darovali krev úplně poprvé a společnými silami se v rámci této akce darovalo nemocnici 7,5 litru krve. Osmý odběr. Začal jsem poprvé v roce 2010 a pak jsem měl dlouhou pauzu. Motivuje mě k tomu to, že každý motorkář by měl darovat krev. Darovat krev si myslím, že to může každému pomoct nebo někomu pomoct. A člověk nikdy neví, kdy sám tu krev bude taky potřebovat. Proto chodím pravidelně darovat a už budu mít 39. odběr dneska. Já bych chtěl poděkovat kolegům, kteří se rozhodli darovat krev. Samozřejmě motivovali vás někteří kolegové v našich řadách, kteří mají ty nejvyšší ocenění za dárcovství krve. Za to jim moc děkuji a hodně zdraví. Po příchodu na oddělení je dárcům vytištěna dárcovská karta. Provedou se základní odběry, vážení, měření tlaku, pulzu a teploty. Pokud jsou všechny hodnoty ve správné hladině, dárce se přesouvá k sestřičkám a pracovníkům nemocnice, kde dochází k odběru přibližně 0,5 litru krve. Ten jako jednoduchá informace je, že by to měl být zdravý člověk, neléčit si se s žádnou chronickou nemocí, minimálně 18 lety, odebíráme do 65 let, ale u těch prvodárců očekáváme, že by měli být asi jako ne starší než 60 let. Pokud je vám alespoň 18 let, máte nejméně 50 kg a cítíte se zdraví, můžete jako dárci přijít darovat krev v pracovní dny od 7. do 10. hodiny. Pokud jste prvodárci, objednejte se nejdříve telefonicky. Můžete se tak vyhnout nepříjemnostem, například kvůli anamnéze, která neumožňuje darování. A potom máme takzvané přístrojové odběry. A to jsou plazmaferézy, to je dárce, který nemůže začít hned, když pokud nikdy nedaroval, tak nemůže začít hned s těmi plazmaferézami. Vybíráme dárce, kteří už mají nějaké zkušenosti s darováním té plné krve a pokud tam jsou zase jako jiné požadavky, které na ně máme a pokud je všechny splní, tak můžou darovat i plazmu. Samozřejmě to, než přijde, než se provedou ty odběry, než vyplní dotazník, tak samozřejmě ten pobyt na té transfuzní stanici je trošičku delší, ale samotný odběr většinou trvá kolem těch 5 minut. Ten přístrojový odběr, ten je trošičku delší, tam počítáme i taky jako s nějakou manipulací a řekněme, že se do té hodiny vejdeme. Ti dárci jsou zvaní po hodině. Veškeré informace ohledně darování naleznete na stránkách karvinské nemocnice nspka.cz v sekci Daruj krev.